Festival sociálních služeb Poznejme se navzájem přinesl i letos nespočet uměleckých zážitků. Na jevišti se představily desítky zdravotně postižených umělců i osobnosti tuzemské hudební scény. A bylo se skutečně na co dívat. Tanec, zpěv, vystoupení kapel i recitace. A návštěvníci si festival užívali. Výjimečným vystoupením se prezentovali i seniori. Dohromady mi je asi kolem 800 let a to znamená, že ten průměr je kolem 80 let, ale z toho jako jsou tam kardiostimulátory, jsou tam totální endoprotézy. Prostě navzdory těmhle těm fyzickým problémům prostě budou tančit na nábořickém bálu. Odpolední program naplnilo vystoupení několika známých kapel i zpěváků celorepublikového formátu. Například v samotném závěru festivalu potěšila diváky kapela Plavci s Janem Vančurou.